pánové, dovolte vás přivítat na tiskové konferenci před startem jarní části Fortuna Národní ligy klubu MFK Chrudim. Dovolte mi představit hosty. Uprostřed statutární ředitel MFK Chrudim pan Tomáš Lenhardt. Den. Po jeho pravici hlavní trenér MFK Chrudim pan Jaroslav Veselý. Den. Na obou krajích přítomní členové hráčského kádru. Vpravo z našeho pohledu sedí nová posila z Hradce Králové Michal Trávníček. Den. A po mé pravici kapitán MFK Chrudim Ondřej Kessner. Asi rovnou začneme tradičním kolečkem otázek. Začnu u pana Tomáše Lenharta a poprosím ho, jestli by mohl ještě v rychlosti se vrátit za tím podzimem a nastínit plány na jarní část sezóny. Tak ještě jednou dobrý den. Co se týká odehraného podzimu, tak panuje samozřejmě větší spokojenost, než to bylo v prvním soutěžním ročníku. I když, říkám, já jsem měl trošku takové přání, že bychom se přehoupili přes 20 bodů. Samozřejmě možnosti byly, ale samozřejmě těch bodů jsme mohli mít i míň, takže ve finále panuje spokojenost. Samozřejmě cítíme za sebou, že ty mančafty, co máme za sebou, budou připravenější pro jarní sezónu a proto musíme být obezřetní, protože nás opravdu nečeká nic jednoduchého a už jenom díky tomu losu, když se na něj podíváme, tak prvních pět kol opravdu je složitých a pro nás zároveň důležitých. Tak já děkuji. Položím úvodní otázku i trenérovi panu Veselému. Do mužstva přišlo pět nových hráčů, tak já bych poprosil o hodnocení toho, jak jste spokojen s doplněním kádru. Tak já jsem spokojen v nějakých reálích tohohle klubu a těch ekonomických možností. Jak jsem říkal, anoncoval, tak prostě Chrudim, řeknu, je lovkost klub, ale se všema výhodama i záporama. My jsme klub, který by měl být spíš takový, řeknu, aktivní v tom, že budou přicházet hráči typu, co jsme teďka přivedli, mladí, perspektivní, kteří třeba ještě chtějí udělat velkou kariéru a přes ten náš klub třeba dostanou i do vyšší soutěže a hráči, kteří prošli nějakýma akademiema, který samozřejmě v úzovkách kvalitnějšíma, než máme my. A jedna taková z dalších podmínek, kterou jsme si tady stanovili, nebo podmínek, takový přání, co jsme chtěli, když jsme si tady stanovali, aby to byli hráči, kteří mají vztah k regionu, což si myslím, že vlastně v podstatě všech těch pět hráčů splňuje, buď tady prošli Hradcem, Pardubicema, a pak šli do světa a třeba se vrátili, například toho Honzy Havleny, nebo tady Michal vlastně prošel Hradcem, takže si myslím, že z tohohle hlediska je to dobré, aby ty hráči měli pořád vztah k tomu regionu. Vím, že by si lidi představovali, aby tady hrálo 11 Chrudimáků a dalších pět bylo na lavičce odchovanců, ale myslím si, že to je v dnešní době v podstatě nemožné a potýkají se s tím všechny druholigové kluby a v podstatě takový klub ani druholigový neznám, který by měl v základní sestavě, řeknu, 11 odchovanců. Když se podíváte na kluby v podobné situaci, jako jsme my, tak to znamená Varnsdorf, my, já nevím, Vlašim, tak všichni ty hráči v podstatě jsou od nul, prošli jinýma klubama, vrátili se a třeba s tím regionem ani nemají nic společného. Tady aspoň my se snažíme tu linku zachovat, aby ty hráči byli charakterově dobrý do party a měli nějaký vztah k tomu regionu a tudíž třeba i pokud by se jim nepovedlo to angažmá do vyšší soutěže, tak aby třeba měli chuť tady zůstat a pokračovat tady dál a pro ten klub nějakým způsobem něco odvíst. Takže to je k těm posilám a samozřejmě tím bych to zakončil, že všech těch pět hráčů to splňuje. On zahavl na vlastně náchodák, z toho náchoda ho to vyhodilo do Itálie, teďka se vrací, chce to refreshovat. Michal, jak jsem říkal, prošel Hradcem, Honza Nikodem, Láďa Mužík, vlastně pardubický odchovanci, všechno hráči, kteří třeba byli v mládežnických nároďákách kdysi, takže nějaké předpoklady měli. A teďka jenom na nich, jak to prodaje, jak nějakým způsobem na sebe budou dál pracovat a budou chtít pomoci nám a potažmo sobě. To je jednoduché. Určitě přinesli do mužstva dravost, entuziasmus a nasazení a takového pozitivního ducha, takže z tohohle důvodu jsem spokojený, ale budou muset sami ukázat, že do toho mužstva patří, že si vydobydou nějaký trvalý místo třeba v základní sestavě nebo v kádru. Já děkuji. Otázka na Michala Trávníčka. Jak se uprchl ten jeho přesun sem do Chrudimi a jaký byly ty dva měsíce přípravy? Tak začnu, jak jsem se sem dostal na konci angažma v Chrudimi, mě kontaktoval trenér Veselý, jestli bych neměl vlastně zájem naskočit už do
týdenního bloku někdy v prosinci. Na to jsem chtěl, ale Hradec úplně se na to netvářil, že chtěl, abych zůstal v Hradci. Takže tam byly nějaké komunikace, jestli vlastně mě sem pustí nebo ne. Takže nakonec to dopadlo a jsem tady. A příprava jako byla těžká, jako každá příprava. No. Byla dlouhá 2 měsíce přípravy a vlastně teď bude 2 měsíce liga, takže to takový nic moc, ale příprava byla těžká a doufám, že jsme připravili na jarní část sezóny. Tak děkuju a úvodní dotaz taky na Ondru Kessnera. Případy se konaly především na krajích. Mluvilo se o zvýšení konkurence, tak jak ty z pozice kapitána to pociťuješ v kabině třeba? Tak své pozice vnímám to, že přišla řada kvalitních kluků, kteří nám určitě pomůžou. Mě osobně dělá velkou radost, že zvýšili konkurenci v týmu, ale ještě navíc jsou to dobrý kluci do party, takže to si myslím, že je velmi důležitý. A my jsme to tady v Rudním vždycky měli založený na tom, že musíme fungovat dobře jako parta. Z tohle pohledu já mám velkou radost, že ty kluci, co přišli, tak bez výjimky zapadli velmi dobře a chci věřit tomu, že jsme se dali dobře že jsme to dobře naladili na začátek té soutěže a věřím, že se nám to povede. Tak já děkuju a dávám prostor na otázky novinářů. Já bych měl první na Ondru, když už mluvila, pokračuje. Ty jsi posledních pár zápasů v přípravě nehrál kvůli zranění, už je všechno v pohodě? Máte pravdu, měl jsem tam 14-denní výpadek teďkon, pár zápasů jsem vynechal, na začátku týdne jsem, nebo teď jsem teda začal s tréninkem, snažím se, aby to bylo co nejdřív v pořádku, ale zatím to ještě 100% není, tak uvidíme, ale věřím, že se dám brzo dokupy a myslím, že jinak jsme celkem v pořádku, až na Jirku Janouška, věřím, že brzo budeme úplně kompletní. Díky. A měl bych pár otázek na pana trenéra. Vy jste říkal, že do týmu, že jste spokojený s tím, jak jste posílili, přišli mladí draví kluci, ale největší posilná si pro vás by měl být Láďa Mužík z Pardubice. Je to tak? Tak, když se na to budete dívat z hlediska asi druholigových startů, tak jich má nejvíc, tuším, protože samozřejmě hrál už v mladém věku a jsem potkával jako soupeř, když jsem měl mládež a to, takže ty hráče vnímám a jako by jsem měl jako protivník a mám přehled o těch hráčích v regionu talentovaných, takže jsem samozřejmě nemohl nevnímat. Pro mě je trošku záhadou, že v těch Pardubicích se nevyrobil větší místo, protože si myslím, že je samozřejmě dobrý, ale to není jenom, že já si myslím, že posilou budou všichni ty hráči v nějaké fázi a neznamená, že budou hrát třeba všichni, ale určitě si myslím, že i v průběhu sezóny se třeba můžou dostat do sestavy a my jsme nebrali proto, aby tady třeba v vozovkách byly kulisáky, já tak neberu nikoho, jakoby každý, kdo je v kádru, tak má pro mě cenu, je to pro mě partner a hráč, který může v nějaké fázi nám pomoct. Samozřejmě vždycky ta role může být jiná a ten Láďa samozřejmě má zkušenosti nejvíc. Věřím, že nám pomůže, ale já bych to nechtěl jako tlačit na to, že Láďa je spasitel a že to je ten, co nás má spasit. Láďa přines konkurenci a nemůže to nikdy utáhnout jeden hráč. To tady předtím se v létě skloňoval Dan Vašulín, naložilo se mu na záda spoustu tlaku a zbytečně a ty hráči jsou s tím konfrontovaný, takže určitě to není tak, že Láďa Mužík nás má spasit. Láďa Mužík nám má přinést jako nějakou kvalitu, nějaký nasazení, nějakou důraz, nějakou zkušenost, ale jako on to sám nezvládne. My jsme tady na tom hřišti 11 hráčů plus ty okolo a vždycky to musíme utáhnout jako tým a tyhle hráči pak vyniknou. Ale říkám, určitě to není tak, že Láďa a ti ostatní. Ale kvalitní hráč to je, ale zrovna to se týká i jak Michala, tak těch zbylejch, co se jmenoval. Co se týká Honzy Havlny, tak tomu dosavadní kariéru hodně brzdili zranění. Jsem to přišel, jak jste už říkal, nakopnout znova. Jak na tom teď je? Je zdravotně plně připravený na tu druhou ligu? Zdravotně je připravený, samozřejmě my jsme viděli výsledky zdravotních testů. Tam je trošku pořád vidět, že tam jsou disbalance a ten sidebox nevyšel úplně, jak bych si já představoval. Nicméně tam vidět zlepšení proti posledním testům a nicméně ještě očeká, bych řekl, velká práce individuálně, aby posílil ty nohy a byl lepší z hlediska prevence. A co se týká ty připravenosti, řekl bych, že tam je vidět, že on nemá moc zatím úplně zkušeností s velkým, jako s fotbalem chlapským, že prošel těma primaverama a nižšíma soutěžima v Itálii, kde ho brzdilo to zranění.
takže trošku se musí jako otlouct, ale určitě to je fotbalista, který dopředu má, má vynikající předpoklady a umí dát finální nahrávku, v tom bych řekl jeden z nejlepších tady v tom vidění a v předfinální nahrávce, ale zase na druhou stranu musí zlepšit i takovou tu soubojovou složku a defenzivu a je vidět, že prostě podzim nehrál, protože odehrál na podzim dva zápasy za juniorku vlastně Bohemky, takže mu chybí takový to herní vidění, jako odehrál nějaký zápasy, ale já věřím tomu, že on se může do toho dostat a protože se dostane, takže tam je jediný, že musí dohnat takový to manko, řeknu, zápasový a už se v tou soutěži vyhrát, ale i on může být kosil. V sobotu vás tady čeká Varnsdorf, což je takový kolega v těch bojích o jistotu záchrany. Jaký to bude zápas? Hodně důležitý pro vás hned od začátku. Tak víme, že ty první zápasy jsou složitý, to obecně, když tady začala liga a první, to bylo taky, ty zápasy jsou takový rozháraný, já si myslím, že to nemusí být zase nic moc třeba pěknýho, ale může být i nervozita obou těch týmů, protože přece jenom přípravné utkání a mistrovský je jiný. Ale samozřejmě, já říkám obecně, pro mě vždycky cíl je zvládnout každý další zápas. To je můj cíl, protože jinak nemá cenu dělat fotbal, aby si člověk řekl, že jde remizovat, že jde to. Chtěli bychom ho zvládnout, ale uvědomujeme si, že proti nám stojí soupeř, který je taky sebevědomý, taky má prohlášení, že si sem chce jít pro body, věří si, že má nějakou sílu, tak teďka bude na tom, kdo bude lepší připravený a kdo to utkání zvládne. Oni umějí počítat zrovna jako my a vědí, že kdyby tady uspěli, tak jim to taky pomůže. Ale musím se opakovat v tom, hraje se 14 kol a jeden zápas, ať už dopadne jakkoliv, určitě nebude ten, který rozhodne o tom, může tomu napovědět, ale určitě nebude ten, který rozhodne o tom, jestli se někdo zachrání nebo se stoupí. Musím parafrázovat tu minulou sezónu, jestli se nepletu, Znojmo bylo v komfortní situaci, ještě takhle na jaře, tady se vlastně porazilo i vlastně Chrudim, pak na jaře doma nakonec ještě spadlo, takže ono ještě i to, když někdo pět kol udělá dobrý výsledek, tak ještě pořád neznamená, že zachrání, hraje se do posledního kola a prostě pokud nebudeme mít nahraný ty body, co potřebujeme, ať už to bude 28 nebo 30, tak zachráněný nebudeme a to se týká i těch ostatních soupeřů. Nikdo nespál, všichni ty soupeři se připravovali, vnímáme, že Varnsdorf měl dobrou přípravu, vyhrávali, dařilo se jim, to mužstvo víceméně nedoznalo moc velkých změn, takže si myslím, že což je někdy kolikrát lepší, než když přijde hodně hráčů nových, třeba v základní sestavy, a určitě sem pojedou uspět a my zase budeme chtít jim ty plány překazit. Děkuju. A ještě bych se zeptal Michala Trávnička, jak se do Chrudimi těší? Asi by tady měl dostat víc prostoru než Hradci. Tak těším se moc, hlavně jsem se zpátky ve druhé lize. Teď jsem byl půl roku v Chlumci, protože jsem předtím měl dlouhodobý zranění, byl jsem přetržený přední křížový vaz, takže se těším hodně. Je to zase druhá liga, je to vejš než ta třetí a doufám, že odhrál co nejvíc minut. Děkuji. Já bych se zeptal trenéra. Ještě těm mnohem hráčům, já vidím dost velký potenciál v Nikodémovi, ale je to hráč, který má nějaké přednosti, které je potřeba umět využívat. Jo? Počítáte s tím na levou zálohu, je to nesmírně rychlý hráč a dokáže i připravit šance, ale musí být pochopit v tom mančaftu. Já si myslím, že by byl nějaký nechápavý, co si je to inteligentní kluk. A myslím, že nemáme žádný problém v komunikaci a myslím si, ani se mnou, jakoby Honza hraje dobře, snaží se, samozřejmě v té přípravě byl cítit, měl poměrně vysokou produktivitu, patřil k nejproduktivnějším hráčům v přípravě a sbíral body i proti ligovým týmům, což je cenný pro mě. Jo, a může to být zbraň, protože ta rychlost dneska je determinující pro ty vyšší soutěže, vidíte, že ten fotbal spěje do rychlosti a hráči, kteří mají rychlost a ještě potažmo techniku, tak v tom velkém fotbale uspívají a mají možnost. Já Honzu mám navnímanýho už zase z toho dorosteneckého věku, pamatuju si jednou, ještě v dorostu, jak nás porazil skoro sám, v podstatě s Pardubickým, že jsme ho nemohli tam chytat. A pak jsem ho vnímal i v Živanicích ve třetí lize, několikrát jsem se na ně byl dívat, viděl jsem ho, takže to není, že teďka to spadlo, my jsme o něm uvažovali i v létě, musím říct tady s Tomášem, jenom prostě v tu dobu jsme cítili, že není ten správný čas, protože byla krátká doba a my jsme si stanovili, že právě chceme těch víc příchodů dělat v zimě, kdy ta dvouměsíční příprava k tomu nahrává. A
jakoby pro mě je to ještě možná trošku, že mě překvapil, že jsem ani nečekal, že se až takhle adaptuje, že je cítit a přines tu konkurenci a nemusí hrát jenom zleva, on samozřejmě může hrát i z druhé strany, abych to úplně nechtěl říct, že to je jenom může hrát i v útoku ve finále, může hrát i na straně, takže zase pro nás to je, ať už začne nebo ne, tak to určitě hrát zase tou kvalitou a my musíme hrát tak, že my máme tým, který není závislý, nemůže být závislý na 10 lidech a nemůžeme to uhrát na 10 lidí, takže my musíme mít tým, který řeknu 15-16 lidí a každý může v nějaké části sezóny nám a musí nám pomoct, ať už ta role bude jakákoliv. A prostě na 10 lidí se takováhle soutěž nedá hrát, můžou přijít zranění, může přijít karty, takže já věřím, že ty hráči, kteří třeba i nenaskočí, udrží pozitivního ducha a budou připraveni pomoct tomu týmu, až bude potřeba a počkají si na svoji šanci a pak je využijou, ať už to bude kdokoliv. Nejsou další dotazy, tak já bych vás první řadě chtěl pozvat na sobotní start jarní části v 10.15 na městském fotbalovém stadionu za Urojevem. Jak už bylo řečeno, hrajeme s týmem FK Varnsdorf. Děkuji za účast vám i našim hostům a nyní dávám prostor pro individuální rozhovor.